Dobré den, hospodářu. Dobré den. Dobré den, chlapci. Dobré, pěkné, dneska pěkně jste nám to naplánili. A tož, strejčko a tetičko, přišli jsme vás požádat, jestli byste nemohli vašeho Joro za krála dát. Budeme ho opatrovat jako v hlavě, aby mu nikdo neskřivil ani vlásek na hlavě. Což nevím, ale my žádnýho synka Joro nemáme. Joro nemáme. Každý Jora. Každý je Joro. Já. Máme Vaška. Jora nebo Vašek, není to jedno? No tož, A my si ho přeměnujeme, jestli chcete. ne, ale dáte nám na něho pozor. Dáme, tak jak každý rok. Víte, jak to? No právě, víte, jak to loni dopadlo. No, z naší jste pohledu dobrý. Tak se vždycky tak snažíme. No právě, že se někdy moc snažíte a pak to nedopadne, že? No tak ale když nevydrží. No on je ještě mladý, takže nám na něho dejte pozor. Já Dáme. nevím, musím se zeptat paní máme. Tak poraďte se. Pojď se zeptejte a Dáme paní máma ho vychovala, vepeplala, tak tam musí říct. Ale dejte nám kluci pozor na chlapca. tak určitě, že dáme. Už třetího nemáme. Kdy ho vrátíte? Kde ho vrátíme? Kdy ho vrátíte? Večera máte zpátky. A tož dobrý, no. Zítra musí být doma, jde se na pole. Večer bude doma. Tak jdeme se podívat, jestli je ustrojené. Chlapci, ptali jste něco? Ptali jste něco nebo ne? Pozor, je to silný. Je obyčejná voda. Teď, jo. Afra. No, tady se peklo. Dobrý to máte. Ať nám ho dobře Je to takový suchý, pohlídáte. jaký Je to suchý, že? Tak to bych chtělo trochu. zapí to trochu. Trocha sluší to, no. Na krála. Na krála. Pojď senku. No, a pak to má vypadat. Jo. Tak jak vždycky. To máme? Máme krála? Kde je? Otoč se. A jako to v hlavě? Ne, dvě. A ne dva, tak 4. Mami! Děkujem. Ještě koníčku tady máš. Paní mámo, zmoge, dejte trochu moge. Na krála! Dejte nám na krála! Na krála! Jede král, nemá koní ani brat. Paní mámo, dejte kousek másla, aby se mo ta hověnka spásla. Jede král, nemá koní ani brat. Paní mámo.
Na krála, hospodářo, na krála, hospodářo. Máme krála podobnýho, předtím velmi poctivýho. Okradli ho na horách, na dolách, na Krakovském mostě. Okradli mu 300 koní z prázdného stání. Ukradli mu 300 volů z prázdného dvoru. A ti voli tak veliké rohy měli, že než je vrana obletěla, troje mladý vyseděla. A jedny zachladila, protože pro ně místa neměla. Já, a dejte nám, matko, přece, aspoň to svínky plece, anebo klobáso, co se s něho 9krát dopášo a svýho vraného koníčka podepno. Já, a nebudete-li nám chtět nic dať, budem to na vás nemáhat. Vejdem kousek za město, tam složíme si vojsko a budeme jíst a pít a vy, páni hospodáři, to budete muset zaplatit. A tož na krála, hospodář, na krála! Něco vám dáme, Co vám dáme, chlapci? Co byste tak chtěli? A tož sucho tak v hubě už od toho prvního varáku, tož... Co by to sneslo? Tož na toho krála. Jak vám složí, ať vydržíte až do rána. Chcete na zapití? Něco do toho voza. Může být. Mám tady nachystaných pár vajíček, kde jsou chlapci. No a chlapci, já vám dám tam jeden soudek prázdný. Prázdné? Řekněte Prázdné, ne? Na co nám to bude? musíte říct do dalšího baráku. No já, to ale... Mezi mohli jít z domu. No jsem nemusel ani jezdit. No, Není, takovou cestu vážíme, on nám dá prázdný sódek. Máš vodu. Ještě budete rádi, že ho máte. Můžete Ale si napustit trochu. prázdný sódek budeme rádi. Tož když ho nechcete. Ne, dejte tam ten prázdné, my to jak vyřídíme. A my se s tím nějak porovnáme. A tak za všecko vám děkuje náš krála. My pojedeme o kousek dál. A tož na krála, hospodářu, na krála. Jeď. Ne, byste chtěli. Paní mámo, dejte kousek másla, aby se mo ta hověnka spásla. Jede král, nemá koní ani král. Paní mámo, zloke, dejte trochu moke. Na krála, dejte nám na krála. Koško jsou zvědavé, jak ten kabanos bude narvat do té bečky prázdné. Hotovo s vama. Letos je to slavota. Postuj koníčku, postuj maličko. Dnes si já promluvím s tetičkou chvilečku. Tetičko Koltecká, dejte nám na krála. Kohoutka, lepičko. A nejradši grécárek, anebo radši dva. Tož jako... No tak dobrý, no tak... Prázdný čbánek. Ale že jste to vy, mám tady aj toho vařenýho teda. No tož to vezme. Tož dobrý. Dá se? Dá se. To už nemáme. Dobrá. My už se s tím nějak vypořádáme. Já, a na střeše, A na střeše. vám sedí pěkný párek. My vám děkujeme za váš dárek. A tož Na krála, hospodáři, na krála, dívej jak mají hladu. Že mají... Na krála. Kousek másla, aby se mo ta hověnka spásla. Jede král, nemá koní ani král. Paní mámo, zloke, dejte trochu moke. Na krála, paní mámo, na krála! Paní mámo, na krála! Máme krála podobného, vám nepěněš, rozumíš? předtím velmi poctivýho. Dejte nám grécárek nebo dva, bereme křežalky, vajíčka tež
anebo Hrado Velko, jak ta věž? Másla teda jsem zapomněl ještě. No to je teda... Odbějte nás, paní mámo, odbějte. Než vám začneme střechodrať a pro naše brany koně pěkného slámoslať, vedem kousek za město a tam vás spasem obilí všecko. Vedem kousek za dědinu a spasem vám tam všecko jetelinu. Pak vědem všetci do hospody a tam budeme jíst a pít a vy, pan táto, to budete muset všechno zaplatit. To rád věřím, chlapci. A tož teda na krála. Velice jste mě potěšil, že na těch kobylách jste se došmatlali až sem na vrchní konec. Když jsem vás včera viděl na té zábavě, už jsme s váma nečétali. A tož, čem jste se pokazili, ten se aj spravte, chlapci. A zbytek naložíme. A vy nám to dejte. Trochu tam něco pustíte, ale my nemáme od prvního baráku nic pomále. No, musíte mít lepší básničky. A tož teda na krála. Na krála, chlapci, na Na krála. krála, paní mámo. Na krála, hospodářo. Děkuji. Za všechno vám děkuje náš král. My pojedeme za kousek dál. Pánem Bohem. No. Nemá koní ani král. Paní mámo, dejte kousek másla, aby se mo ta hověnka spásla. Na krála, dejte na krála. Jsou trénovaní celé večír. To nebude, no. Horko tak vždycky cukne. To bylo moje. Ne, to utrl tobě. Jedem. Pojď si pro to radši. Tak a za všecko vám děkuje náš král. My pojedeme za kousek dál. Toto všecko nám to jdete na vůz, my to pak zkontrolujeme a kdyby tam něco chybilo, my si přijedeme ještě jednou. No, jsme tady, běda vám. Běda vám, na krála, paní mámo, Na krála. Jede králka, jede král, nemá koní ani král. Na krála, na krála, jdete nám na krála. Jede králka, jede král, nemá koní ani krát. Paní mámo, dejte kousek másla, aby se mo ta hověnka spásla. Jede králka, jede král, nemá koní ani krát. Paní mámo, zloke, dejte trocho moke. Na krála, dejte nám na krála.
Jo, viděl jsi to? Viděla jsi to, co udělal?